Vážení diváci, dnes se setkáváme v prostředí, které je pro nás všechny velmi blízké. Jak se zdá, je to tady samý rybář. Kominíci jsou tady, Míra stejskal taky, tak pojďme na to. Tato slova nás přivádějí k našemu dnešnímu tématu, které je věnováno jedné výjimečné osobnosti, Jiřímu Ouředníčkovi. V průběhu videa se dozvíte, proč jsme se rozhodli zaměřit právě na něj a jaký důvod nás k tomu vedl. Na konci se s vámi podělíme o klíčové informace, které vám osvětlí, proč je Jiří Ouředníček pro nás tak inspirativní postavou. Pojďme se tedy společně ponořit do jeho života a rybářského příběhu. Tebe donutit k něčemu je občas těžký. Já vím, že jsem tě přemlouval asi 2, možná 3 roky, že postavíme tvoje poháry někde a natočíme něco o tvým rybářském životě. Musel jsem tě přemlouvat fakt dlouhou dobu, protože jsi nikdy nechtěl. Nechtěl jsi kvůli tomu, že vždycky jsi mě poslal do háje, že to je chlubírna, já to chápu. Svým způsobem je, ale v tvým věku dá se říct a s tím, co jsi dosáhl, asi důležitý to jakoby sdělit nebo říct to tý mladší generaci zase nějaký ty věci. Člověk, co miluje ryby, tak se pořád učí a učí. Měl jsem velký štěstí na dobrý rybáře. Ač to byl Víťa Pavelka, který se na nás dívá už ze zhora a drží mi tam někde u rybníčka místo. Nebo Pepa Kocián, to byl zručská vidra, která mě dopilovávala. A nebo všichni mý trenéři, ať to byl Jarda Chrudimskej, nebo Jirka Horkej, nebo Roman Srb. Všichni tyhle lidi něco znamenali a nikam mě posouvali. Nezapomněl jsem samozřejmě na Jardu Čapka, protože jsme chytávali i ligu. Ono je těžko rychle z hlavy vysypat všechno a na nikoho nezapomenout. Takže jestli se mi to stane, tak se vám všem omlouvám. Ale asi to není o tom, abych vyjmenovával od začátku všechno. Nemusím si v mém věku už pamatovat, týkal jsem plavačku. Chytal jsem ji nějaký pátek hodně dlouho a zalíbilo se mi to natolik, že jsem tomu věnoval veškerý volný čas. Mám výhodu, že mám tolerantní ženu a než jsme se vzali, my jsme spolu dlouho chodili, tak jsem řekl, hele, na prvním místě budou ryby a pak ty. A ona řekla, ano. Takových moc není a myslím si, že má na hlavě takovou tu svatozář. Ale děkuji jí, že to se mnou vydržela. Mám 2 děti, kluka a holku. Naštěstí se oba povedli víc po mně, protože od malička chytali. Můj syn Honza se dostal hodně vysoko, už je taky mistr republiky a dostal se prostě dál, baví ho to. A když to řeknu hodně slušně, tak dneska mi dá na prdelku, kde bude chtít v jakýkoliv rybolovní technice. Ať je to muškaření, ať je to plavačka, ať je to přívlač, prostě mě přechytá, kde se dá. Ale tím se říká, že jablko nepadá daleko. A mimochodem moje dcera jako malá chytala, dostala se dokonce na přebor Prahy, vyhrála ženský závody, jenže pak už, já mám 2 děti, jedno praštil taškou do kouta a šel na ryby, Honza, a druhá se učila a v určitý čas si řekla dost, šla na gimpl, pak šla na výšku, měla úplně jiný zájmy. Takže na tu rybařinu jí čas nezbyl. Ale jsem jim strašně vděčný, že mě podporovali a stále podporujou a že vidějí, že prostě můj koníček je můj koníček a že přesto vlak nejede. Protože rybařina to je životní krédo. Ten, kdo se zamiluje do ryb, je jedno, jaký rybolovný způsob a jakým způsobem, tak je to, myslím, láska na celý život. Já si myslím, že tady ještě nějaký pátek vydržím a ještě si něco odchytám, i když už asi ne závodně. Tak už jsem ti asi řekl všechno a můžu jít na ryby. Samozřejmě pro lidi domů, mamince, ale na ryby. Tak? Sleduje nás? Každý video, co tam byl. Všechny videa. To je bomba. A chytá ryby? Ne. To nevadí. Hele. Já mám takový dojem, že Ouředníček je pojem. Ve fídu i v plavané,
jen do vypky přímlaců stane. Po etriku ve čtyrkoji ničeho se nebojí, po kozy se klidně vleze do vody. Já mám takový dojem, že míra stejská vytváří jim oporu. Jirka, ten užívá si důchodu, už nastal jeho čas, má šedivý vlas. Jedna, dvě Honza jde, nese pytel voblerů, k tomu nějaký plandy, už je konec sandy. Na bednu se chystá mač do třetího místa. Jedna, dvě Jirka jde, už se těší na ryby, po Sázavským expresem jezdí na ryby. Tam prý letos berou průvodčí, ten už ho zná. Tak Jirko, kde pak dneska berou? Já mám takový dojem, Jirka celý život věnuje se dětem. Medaily si zaslouží, to přichází s věkem. Tak mu všichni děkujeme, přejme pevné zdraví, ať nám chvilku vydrží, to děti baví. Já mám takový dojem, že malej Honzík vyrostl a narostly mu koule. A věčně na stromech, jak opice se houpe, má i novou slečnu a konečně to klape. Vždycky takhle po ránu za podolek ho lape. Jo, konečně a je klid. Já mám takový dojem, Jirka ten užívá si důchodu, už nastal jeho čas. Má šedivý vlas, už nesvládne kosku, jen kaktusový trošku, už nesvládne kosku, jen kaktusový trošku. Tak co, máme nějaký moudro? To je dobře, pustíš do mě za zumu, jestli mě pustíš do mě nějaký luxy, abych tady seděl a říkal nějaký moudra. Já mám takový dojem, že úředníčkové jsou v rybaření. Pojem! Ve chýdlu i v plavané. Jendovi i přívlač zůstane. Když bojí ničeho se nebojí, pokruzi si klidně vleze do vody. Já mám takový dojem, že míra stejská vytváří jim oporu. Jirka, ten užívá si důchodu, už nastal jeho čas, má šedivý vlas. Honza nese pytel v obleru, k tomu nějaký plany a je konec srandy. Na bednu se chystá Max do třetího místa. Já mám takový dojem, že po Sázavským expresem jezdí Jirka na ryby. Tam prý letos berou průvodčí, ten už ho zná. A tak Jirko, kde pak dneska berou? Mám takový dojem, Jirka celý život věnuje se dětem. Medaily si zaslouží, to přichází s věkem. Tak mu všichni děkujeme, přejme pevné zdraví, ať nám chvilku vydrží, to děti je pravý. Mám takový dojem, že malé a narostly mu koule. A věčně na stromech, jak opice se houpe, má i novou slečnu a konečně to klapte. Vždycky takhle po ránu za
světě. Já bych se ráda osobně připojila k dlouhé řadě gratulantů, ale bohužel se to prostě nedalo technicky zvládnout. Tak ať se ti daří, přeji tobě i dětem, ať se vám vede nadále co nejlépe, tobě hodně zdraví a dětem silné nervy, aby to s tebou vydrželi. Užívejte oslavu a mějte se fajn. Ahoj, mám tě ráda. Vážení přátelé, hosté a rybáři, dnes se scházíme, abychom vyjádřili naši vděčnost a uznání jedné výjimečné osobnosti, a to panu Jiřímu Ouředníčkovi. Je nám ctí, že mu můžeme předat za radu Českého rybářského svazu ocenění za celoživotní práci s dětmi a vedení rybářského kroužku, který se stal nejen místem učení, ale i celoživotní platformou pro setkávání stovek rybářů. Jirka věnoval svůj život nejen rybaření, ale také výchově a vzdělávání mladých generací. Jeho trpělivost, nadšení a láska k rybám inspirovaly nejen malé děti a juniory, ale i desítky dospělých rybářů, kteří se díky němu naučili sportovnímu rybolovu a i nyní jsou aktivními závodníky. Doslova dokázal spojit generace. Dnes mu Rada Českého rybářského svazu propůjčuje nejvyšší možné vyznamenání za mimořádné zásluhy a rozvoj Českého rybářského svazu. Toto ocenění je zaslouženým uznáním jeho celoživotního úsilí a oddanosti, které vkládal do každého setkání s dětmi, do každého rybářského závodu a do každého okamžiku, kdy předával své znalosti a zkušenosti. Děkujeme ti, Jirko, za všechny ty nezapomenutelné chvíle, které jsi s námi prožil. Děkujeme ti za tvou trpělivost, za tvou ochotu pomáhat a za tvou víru v rybolov, chyť a pusť. Děkujeme ti za to, že jsi ukázal, jak důležité je chránit přírodu a jak krásné je sdílet radost z rybaření. A nyní bych vás všechny chtěl poprosit o potlesk pro Jiřího Ouředníčka, který zasvětil svůj život výchově malých i velkých rybářů. Děkujeme, Jirko. Tak, prosím vás, a na baru máte všichni nalitej přípitek, tak hurá na něj a můžete i Jirkovi pochát. Prosím, 80krát šampus je tam pro vás, nalito. Děláte prdele. Můžete na svojí dítě. Můžete na svojí dítě. Na sluníčku se málíme, kaktusovou vaříme. Všichni kamarádi, co tu jsou, s námi zpívají kaktusovou. Pijeme kaktusovou, všichni zpíváme kaktusová. S každým douškem smích se nese, kaktusová dýchá přece. Na stole máme sklenice, kaktusová, to je prostě radost. Na suchu jsme jako na trní, když dojde to pichlavé potěšení. Když se slunce schová za hory, kaktusová nás hřeje na nohy. S hvězdami na nebi zpíváme dál, je tu kaktusový festival.
jedeme kaktusovou, všichni zpíváme kaktusová. S každým douškem sníh se nese, kaktusová výchá přece. Když se slunce schová za hory, kaktusová nás zahřeje na nohy. S hvězdami na nebi zpíváme dál, je tu kaktusový festival. Pijeme kaktusovou, všichni zpíváme kaktusová. S každým douškem smích se nese, kaktusová píchá přece. A když se ráno probudíme s kocovinou, se smíříme, kaktusová, ty jsi náš král. S tebou je život jako v pohádce, paříme dál. Tak zvedněte sklenice, ať to zní. Kaktusová, ty jsi náš sen, s každým douškem smíš se nese. Kaktusová, zra je přece, ta rostla nás na vrchol a možná i opíchá. Jo, dáme kaktusovou, style of music, DJ Rhythmic Rock. Kus mě lásko dneska k vodě, na řeku či na rybník. Čeká na mě kaprštika, okoun, sumec, pajímník. Dneska lásko musím k vodě, o tom žádný pochyby. Proto říkám, kus mě k vodě, musím na ryby. Mám svý místo v Rákosí, na hloubce i na Mělčině, tu, kterou chci, chytnu si. Návratu jim střílí prakem, o tom žádný pochyby, proto říkám, pust mě k vodě, musím na ryby. Mám svý místo v Zátočině, mám svý místo v Rákosí, na hloubce i na Mělčině, tu, kterou chci, chytnu si. Návnatu jim střílím bratem, už otvírají klapačku, pomáhám si pod věrákem, když je táhnu na háčku. Pus mě, lásko, dneska k vodě, na řeku či na rybník. Čeká na mě kaprštika, okoun, sumec, pajímník. Dneska láskou musím k vodě, o tom žádný pochyby. Proto říkám, pus mě k vodě, musím na ryby. To tak, jak já to vidím, ryby stojí za pokus. Jasná věc, že vždycky chytím kapitální skvělej kus. Pust mě, lásko, dneska k vodě, na řeku či na rybník. Čeká na mě kaprštika, okoun, sumec, pajímník. Dneska, lásko, musím k vodě, o tom žádný pochyby. Proto říkám, pust mě k vodě, musím na ryby.